Ale kamo, kamo, being a kid je ako byť vožralej proste. You don't remember shit. Ako jo, no. Ok, next quest. Můžu se vás zeptat, kdo tam kurva napsal přejetej baby daddy. To jsem, počkej, nebyl jsem to já. Počkej, to jsem byl já. Viděl, myslím si, že myslíme já to stejný, ta crazy viděl. Typka, jo, která, jo, jo, chceš to říct? Jak nájela do toho chábra? Jo, jo. Před tím obchodňákem. Mám to říct? Jo, řekni to. To byla jedna typka, klasika Amerika. Of course. A ona prostě měla 8měsíční dítě se svým baby daddym a skrze DMs tak zjistila, že on dává její sestru. A je, no to je fucked up. Tam teď hoří ta, počkej, ta bota. Tam teď hoří ta bota, ne? A ona prostě vzala svoje dítě, dala ho na zadní sedačky do auta. A ho vzala sebou? Jo, jo. A jela a vidí to svýho, že jo. U obchoďáku. U obchoďáku baby Dary ho vidí před obchoďákem, bába. Bang, sestřelila ho tím autem a najela tam ještě do nějakého starého dědy, víš co. Toho, a skapal. Toho, jo, toho zabila a pak víš co, někam, víš co, přejela ho, zastavila, vystoupala a z toho auta, na něj. Rozkopala ho ještě, bang, bang, pecky, typek zlomený nohy, nejspíš zlomený všechno, kámo, typka ho tam jebala do hlavy, víš co, bang, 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 bang. A dítě celou dobu prostě na zadních sedačkách nastoupila do auta, odjela a teď jí za to co hrozí život. Takže v podstatě, ona ho přece rozmrdala jak psa, jo, to jako zle. Přejet a ještě pak rozkopat. Ale ona, koukej, a víš, co by teďkom byl jako vodní ultimate play. A já si myslím, že v ten na to má i plný právo. Logicky dostane to dítě, že jo? Protože kdo jiný? Pravděpodobně. A teďko může jít a get dál prcat tu ségru. Protože, co, ty stejně nejdeš ven. Takže teď konci spojebal život, nemáš to dítě, nemáš ségru. Můžou se spolu starat se ségru, nebo to dítě. Budou tě chodit spolu navštěvovat do basy. Tak to je skurvený. To je skurvený, ale jako, hej, mě přijde takhle OK, víš co, že jí podvádím a teda je fucked up, je to skurvený, nesouhlasím s tím, ale jestli mě frajerka přejede, tak mi věř, že se vrátím za tou sestrou. Smash her on one. Koukej, teďko nějaký lidi, tak to je nechutný, ale shit, teď mi přijela, Nevím, týpek bude jako ještě půl roku asi hospitalizovaný. No ale kámo, dejme tomu vole, ale děda fucking died, že jo. She, man, that's chápeš, že ona teď kvůli úplně pičovině. Umřel něčí děda. Jo. That's tough, man. Jo, abych jí šel pojebat sestru. Nebo mámu. Somebody Garby. Come on. Somebody Gargi. Stejná bloodline. Damn, man. Ty vole, lidi jsou crazy, víš, co lidi, jsou mega crazy. Co lidi dělají prostě. Zamilovaný kvůli. Lidi jsou crazy. Ale mě fascinuje, že kámo, fakt jsi schopnej vypěnit do takovýhle, kámo. Je víc takových případů. On byl ještě nějaký jiný případ. Co myslím, že čet na Redditu někde. Že nějaký týpek načapal svoji Leny. Klasika, načapal svoji ženu a u nich prostě je přijel z nějakýho business trip, klasika, načapal ženu doma s nějakým jiným frajerem, ne? A on prostě se nasral a vyhazoval toho frajera, jde do píči a ten frajer mu řekl ať se uklidní, vole, jestli neví, co je pro něj dobrý, vole, tak ať si ty ruce nechá pro sebe. Že ho ještě to. A týpek prostě viděl rudě. Blackout. A zbil ho a prostě rozmlátil mu lebku. Dead. Ne, přežil to nějak barely, jako on pak jako zavolal sanitku, ale dostal 7 let za to. Proč? No prostě napadení, že? Napadení, zabil ho skoro. Pak ho málem, fakt mu málem rozdrtil lebku, že potřeboval to plastiku, že jo, ksichtu. Jsem mu vloupal do baráku. No tak nevloupal, byl tam jakože to, ona ho tam pustila, měl na fér. 7 let v klidu. A dostal Street record, 7, ale pustili ho za 5. Za dobrý chování. Chování.
Sa nedivím. Tohle ale chápu. Ale ako kvôli typce. Kind of. Ale zase kvôli typce, ne, víš? Ale je to proste, že proste má, viem si, že máš proste manželku a tak, děláš všechno pro to, ako aby ste byli nejaký šťastný, vrátiš sa k tomuhle. A ešte v tvým domne, kámo, potom, co ti prcal tvojí typku, ti ešte začne ten týpek vyhrožovať a čo uklidníš, kámo. Jako chápu to. Neviem. Právě, to je zákon džungla, bráši. Silnější pes. Ještě, no a ještě, vole, seš v mým, vole, seš intruder tady v mým cave. To je skurvený, no. Ty pičo. Kámo, jako jestli ve tvojí posteli, kámo. A to je to, co říkám vždycky, jako pro... Myslím si, že prostě my jako muži, častokrát, pokud jsi vyrovnaný člověk, z čeho ti nejvíc může začít jebat, je prostě nevzdravý toxický vztah. Jo. Tak ti může začít úplně jebat. A myslím si, že jakmile na sobě začneš poznávat první známky toho, že začínáš být mimo nějaký, mimo svoji normu mentálně. Get out. Protože nikdy to nepovede do něčeho dobrýho. Jakože... Asi všichni víme, o čem. Fuck toxic. Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah.